díly za oddíl. A jak to dopadlo? No, my jsme ty závody vyhráli. Proti těm otcům a strejdům. Tak jsme byli, no, já mě bylo 13 roku nebo 12, no. 6 let. Urazili jsme dětky naše. A už jsem. A co si pamatuje tak z vojny? To je celý život skoro, no. Já jsem nastoupil v 63. roce na vojnu a to začalo být tady prvně armádní sportovní družstvo. Předtím to byla jenom Dukla, to tu byl brácha v 60. roce, 2 roky, pak se vrátil na rok do Ostravy, pak jsem šel na vojnu a on pak po necelém roce přišel tady na vojnu za mě jako, už jako voják z povolání. To už bylo taky tabulkové místo, no, takže už to bylo armádní sportovní družstvo a už jsme fungovali tady asi bylo 6 plus 1 jako sportovců přímo, co jsme měli jako náplň instruktor sportu. No a k tomu byli teda lidi ještě normálně, co byli v jiných funkcích, no ale měli takové možnosti, že uvolňovali na ty závody, na ty tréninky, takže nás to bylo kolem přes 20 rozhodně těch vodáků. A pak se to nabalovalo, zvětšovalo se ty tabulky, no a pak už to byl velký oddíl přímo těch sportovců. No. A pak vy jste byl teda v roce 1965 na mistrovství světa a tam jste získali zlatou medaili. Jo, to jsme byli na první mistrovství světa, to bylo zrovna. No, a tam ve slalomu teda byli v pátí v individuálním závodě a v té hlídce jsme získali titul mistra světa. No, pak se ještě jel sjezd a to jsme byli šestí. A taky jsme vyhrali mistra světa v těch hlídkách, takže máme 2 tituly z toho jednoho ročníku. No. Vytovali vás třeba nějaký emigranti? Ale jo, občas jsme se sešli s někým. No. Jako, jo, a měli no. Jste tak jako v Německu třeba, jo? Jo, to v Augsburgu přímluvi, no, tam nás navštívil nějaký, taky od Ostravy někde nějaký pán, no, a chtěl poslat balíček domů, nějaké čokolády a tak dále. To jste mohli? No, tak vzal jsem to, ale pak jsem to tady na kontrašubrek, co se stalo a tak on vždycky, každým zajezdem vždycky jezdil takzvané očko. Vždycky tam byl někdo, kdo to hlídal a kdo referoval potom vedení a nějak a co to bylo. No, takže, no, prošlo to v pohodě všechno. Vždyť my jsme spali všude v lesinu ve stanech a tak. Byli na 4 mistrovstvích světa a z toho na 2 jsme spali pod stanama a sami jsme se stravovali. Akorát večer nás odvezli někde na večeři do restaurace, ale jiné, že byl takový divoký život celý. No. Na tom přímo okolo závodiště většinou byl nějaký kemp, no takže tam se spalo. A jaký byl konec vaší sportovní kariéry, nebo jak jste si... No my jsme ještě pak jezdili za tu Ostravu, protože se jezdila liga. Dukla tu ligu nejezdila, proto tam nebyly ženské, takže to se nedalo nějak konkurovat proti těm oddílům, co měly ženy, že jo. No ale Ostrava to jezdila, tak jsme jezdili za Ostravu. Jezdili jsme na ty závody odtud, no a reprezentovali jsme Ostravu. Takže no. Jste se nějak rozhodli odejít? No pak jsme asi 4 roky nejezdili vůbec. No a pak zašli jako veteránské kategorie se udělali, no tak jsme pak zase asi 5 roků jezdili, ale to bylo jen 2-3 závody za ten rok. Tady okolí jenom Sušice, Tábor a tak dále, Strakonice. No nevím, že Benátky nevýzerou tedy. Takže jste potom nějak třeba už jenom jako pro sebe, i když jste nezávodili? No tak občas jsme se svezli, ale hodně málo. Abych to zpátky klidně, kdybych to stačilo dát.